Vítejte na mém YouTube kanálu, welcome on my YouTube channel. Video bude v češtině, ale nejdřív řeknu pár slov mojí Czech English pro nečesky mluvící odběratele mýho YouTube kanálu. This video will be in Czech, but at first let me say a few words in my Czech English, so I hope you will understand. As you maybe know from my videos on my YouTube channel, I don't like the Bose products. Why? Because I think that these products are overpriced, and the only one Bose product which were in working condition was a very old box 301 from the year 1975, and I can say I like it. But the newer products from Bose, I don't like it. I know that the most of audiophiles will not, or Bose lovers will not agree with me, but I don't like it. And now I have here on the table this device, Bose SoundDock Portable Digital Music System, produced around the year 2012, and the price when it was new was around £280. £280, English pounds, it could be about $400 or so about 350, 400 US dollars. Maybe it's not correct, but it's pretty nice sum, huge money. I have bought it with other devices, so it was not expensive, and I take it here to make this video because for me it was interesting to see it and to try to connect it. So it will be no review and no testing of this device. And why? Because I cannot connect it. I see here the audio input. It's normal jack 3.5 mm, so it will be no problem to connect with the signal, audio signal from smartphone, from everything, 3.5 mm jack. But here is the power supply, 20 volts, it will not be such a problem, but the connector, I don't know such a connector for 20 volts DC. Here on the back side is the battery pack. Let's see how does it look like. Oh, it looks, I can say, not bad. And the mechanism of the connection, the mounting is from metal, so I can say it's not so bad. And from the front side, under this very nice logo, you will see the connector for iPods or something like this. I have also this remote control, and there was also this cable. Maybe it's I think it's charger for iPods. So I have only these two things, two equipments for this device. So I will go on in Czech. Takže přátelé, tady máme zařízení Bose, jak jsem říkal, já si to nepamatuju, to je dlouhý. Bose SoundDock Portable Digital Music System. A já jsem to vzal na sklad, protože to bylo u dalších nějakých zařízení, jak jsem si to chtěl tady postavit na pult a podívat se na to, případně to zkusit k něčemu zapojit, co to bude dělat a jestli to bude něco dělat. A bohužel, jak si
jsem to tady postavil a tím to tak nějak skončilo, jo, protože jestli jste rozuměli tomu, co jsem předtím říkal, tak tady je jack 3,5 na vstupní signál, dobrý, připojíme ke všemu, ale tady už máme takový nějaký divný konektor na 20 V, takový je docela dost velký konektůrek, nevím, myslím si, že ho tady vůbec nemám. Baterie pak, ten je docela festovně přidělaný a hlavně je otázkou, jestli to vůbec bude něco dělat, když se tam pustí jenom další signál zvenku, protože tady si to říká o položení nějakého iPodu. Jo. A tady, když se na to takhle podívám proti světlu nebo pod září reflektorů, tak tady vidím repráček, možná tady budou někde nějaký veškáčky a tady vidím nějaký asi diody nebo něco, tady bude nějaký signalizační panel pod tím schovaný. Ještě u toho byla dálka, tady nabíječka nějaká asi na nějaký iPod a, jo, a ještě tady je ovládání volumé, ale to jsou taky utopený dvě tlačítka, nehejbou se, jo, tak nevím, jestli to jsou nějaký senzory, každopádně to pocitově nic nedělá, buď jsou zatuhlý, anebo nevím, jo. Zařízení stálo kdysi strašný ranec, nějakých 280 anglických liber, což byla docela palba v roce 2012, ale říkám si, třeba to někoho zaujme, že byste to kuchli, pokud teda nemáte iPod a nebo zdroj, že byste to kupli a třeba si to k něčemu připojili, třeba se vám to někomu bude líbit. Jo. Já ty zařízení Bose nemusím a jediný z těch zařízení Bose, co jsem tady měl a že mi jich tady prošlo docela dost, tak fungovalo Reprobedna Bose 301 z roku 75. Jo, ta hra je pěkně a ta se mi fakt líbila, jo. Jinak prostě ty zařízení Bose jsou takový nějaký, za první přijdou předražený a za druhý jsou dost často tak nějak neopravitelný. Jo. Takže jestli si s tímhletím budete chtít někdo pohrát, kuchnout to, nebo prostě si s tím něco udělat, tak zařízení bude k dispozici, bude k dispozici pod mým pořadovým číslem nějaký. Tamhle pak vemu ze sešitu. Takže tohle nebyla žádná odborná recenze, žádný test. Protože se mi to nepovedlo ani zapnout. Jo. Takže já vám děkuji za pozornost a jestli se chcete podívat na jiné zařízení, Bose nebo Bose, tak já tady vložím aktivní odkaz o tabule tady nahoru. Jestli na to nezapomenu a můžete kouknout, jak vypadá vevnitř třeba subwoofer od Bose a tak podobně. Takže díky za pozornost.